Jakube, na postup do dalšího kola v play-off jste dosáhli v podstatě venku. Jak moc to potěší? Jako tak pro tým to je hodně dobrý jako a jsme v pohodě. Byli jsme rádi, že jsme jim dali tolik gólů. No. Pozvedne to sebevědomí, že jste dokázali vyhrát dvakrát v Liberci? Já myslím, že určitě, protože kluci jsou jaka víc nabuzený a věří si, takže určitě. Čím to podle vás bylo, že se vám dařilo venku a ne tolik doma? Tak jako venku, já nevím vůbec, jak na to mám odpovědět, ale nebyla tam asi tak velká nervozita jako doma. No. A co ten rozhodující zápas vypadal podle výsledku hodně jednoznačně? No tak nevím, no. Prostě hráli jsme, jak jsme mohli nejlíp. No. A do poloviny to bylo hodně vyrovnané? Ale jako jo, ale byli jsme lepší. A co podle vás rozhodlo celou tu sérii? No tak my jsme prostě to, začali jsme brusy pořádně napadat a byli pod tlakem, už nevěděli jak s pukem, takže rozhodlo bruslení a nahrávky. Teď vás čeká Kladno, které na rozdíl od Liberce znáte. Může to být výhoda? Já myslím, že určitě bude to pro nás lepší. A jak vy osobně vidíte Kladno jako soupeře v dalším kole? Myslím, že bude horší, než my vyhrajeme.